Dobrý den, začíná magazín regionální televize TVS z Hodonína. Vítám vás při jeho sledování. Do Hodonína zavítal ministr průmyslu a obchodu Jan Mládek. Zajímal se hlavně o zaměstnanost. Návštěvu armaturky a pracovní oběd s vedením Hronína a zástupci místní hospodářské komory absolvoval ministr průmyslu a obchodu Jan Mládek. V armaturce mluvil s lidmi hodně o aktuálním tématu věku odchodu do důchodu. Se zástupci komory byla samozřejmě ve velké míře řeč o zaměstnanosti a investičních pobídkách, ale jinak, než bylo dříve zvykem. Máme nejnižší nezaměstnanost v Evropské unii. Tudíž systém investičních pobídek, který směřoval k tomu, že se snažíme získat za každou cenu pracovní místa, trošku ztrácí smysl, protože pracovní místa máme. Hornínsko ale stále patří mezi regiony, kde je nezaměstnanost vyšší. I tady už je ale třeba začít přemýšlet jinak. Není nutné vymýšlet nová pracovní místa za každou cenu, ale jen v určitých oblastech. Aby spíše systém investičních pobídek jednak byl koncentrován do těch míst, kde je skutečně vysoká nezaměstnanost i přes tu obecně pozitivní situaci a aby se koncentroval do oborů, který přinese lidem vyšší platy. Řeč přišla i na odborné školství, které na učilištích trpí nedostatkem zájmu mládeže. Ministr se zástupci komory bavil o tom, jak situaci změnit. Jak zajistit to, že na některé profese není dostatek uchazečů, jak se vypořádat s tím, že více než 80% populace studuje vysokou školu. K tématu se vyjádřil při tiskové konferenci na Hodonínské radnici i senátor Zdeněk Škromach, který Jana Mládka doprovázel. Vzhledem k tomu, jaké firmy tady vlastně historicky v posledních 15-20 letech skončily, tak ta vlastně kvalifikační struktura neodpovídá těm požadavkům, které dneska firmy tady mají, víc třeba v armaturce, kde zhání třeba do slévárny lidi a tak, jak bylo řečeno, tady se nevyučil vlastně slévačem už posledních 10 let ani jeden člověk. Jak ale ministr průmyslu a obchodu zakončil, zatím nepadly v otázce zaměstnanosti návrhy na řešení. Jde o novou situaci. Obchodní komora by zatím měla v první řadě vytipovat profese, které chybí, a školství by na to mělo zareagovat. Odborníci ale těžko odhadnou, jaké profese bude třeba za 10 let, kdyby školy pouštěli ti, kteří by absolvovali vytipované druhy vzdělání. V následující reportáži se podíváme do úplně nové základní školy v Hodoníně. Má jen 7 žáků a ti mají docela jiné vyučování než jejich vrstevníci. Každý předškolák se těší do školy. Zpravidla ho to ale přejde už v prvním půlroce školy. V hlavách dvou maminek z Lužic se proto zrodil nápad na zřízení školy, kam se budou děti těšit po celou dobu docházky. Když jsem studovala, tak jsem měla možnost studovat část svého studia strávit v Linci, v zahraničí. A tam jsem se setkala právě s jiným přístupem ve vzdělávání a přijela jsem taková plná nabitá a měla jsem takovou představu, že to se bude odehrávat tady u nás na klasických školách, ale když jsem nastoupila potom i na praxi, tak jsem zjistila, že to tak nefunguje. Když jsem začala řešit, kam půjdou děti, tak mi přišlo úplně zbytečné, aby museli sedět v té lavici stejně jako já a jenom poslouchat. Stálo to více než 2 roky práce a myšlenku se podařilo uskutečnit. 1. září tak v Hodonině v prostorách školy zvané Duhovka mohla překvapivými slovy Ahoj, já jsem Hanka, přivítat první žáky učitelka Hana Herůdková. Na seznámení si všichni dali dort. Pochutnali si na něm nejen žáci s učitelkou, ale i rodiče a všichni hosté. Chceme učit v blocích, takže prolínat vzájemně vyučovací předměty. A každé ráno chceme začínat takovým komunitním kruhem, kde právě ty děti, kdyby je něco ten den třeba trápilo nebo chtěli něco říct, tak na to dostanou víc prostoru než v klasické škole. Zjistíme, jestli ta houba je jedla nebo jestli se neotrápí. Nějaké knížce. A máme doma někdo nějakou knížku o houbách? Tak kdo si vzpomen, přineste na zítře knížku o houbách. My si tady čokoláde máme, si vezmeme tipe. Třída školy Na pohodu je malotřídního typu. Začala se 7 žáky 1. a 2. ročníku. Maximální kapacita by měla být 16 žáků, aby byl zajištěný individuální přístup. Povolení od ministerstva školství se pak vztahuje na výuku až 50 žáků. Máme na to dítě víc prostoru, na to, aby se mohlo vyjádřit, aby mohlo mluvit o svých pocitech, radostech, problémech. Soukromá základní škola Na pohodu samozřejmě vyžaduje jiný způsob financování. Dotace od státu má nižší, takže zhání i sponzory a rodiče platí školné. Zakladatelky počítají s výukou po celý 1. stupeň a povolení mají dokonce i na 2.
V těchto dnech se naplno rozjíždí prodej abonentek na divadelní sezónu v Hodonínském kulturním domě. Nabídka je zajímavá a fanoušci divadla mají nečekaný zájem. V Hodoníně roste zájem o divadlo. Tak by se dal vysvětlit úspěch při prodeji abonentek pro následující sezónu na divadelní představení v místním kulturním domě. Minulý rok jsme měli nějakých 240, když začínalo první představení. Letos už ještě vlastně před prodejem prvního představení máme už 248, takže ten zájem stoupá a doufáme, že to číslo není ještě konečné. První představení letošní sezóny přijde na řadu až za 3 týdny a půjde o opravdu nevšední příležitost, takže lze čekat, že přiláká další zájemce o permanentky. Začínáme divadlem Sklep, budou to Mlýny, což je jejich takové legendární představení. Po divadle Sklep s legendárními Mlýny přijde v listopadu na řadu Zabiják Joe, což je hodně černá komedie. V prosinci pak lehká komedie Únos. V zimě se mohou milovníci divadla těšit na netradiční manželský čtyřúhelník. Je to zajímavá komedie o tom, jak si dva páry prohodí vlastně partnery s tím, že ale muž bydlí s mužem a žena s ženou a teď po roku, jak to v té domácnosti vypadá. V dubnu pak přijede Radošínské divadlo s hrou Změšaná štvorhra a v květnu sezónu ukončí divadlo na motivy známého a populárního britského sitcomu Jistě, pane ministře. Vstupenku na všechny vypsané divadelní hry sezóny lze koupit jen do zmíněného prvního představení. Zájemce na vstupném ušetří 1/5. Prodej je možný kromě kulturního domu v informačním centru, v kině Svět a v regionálním centru. Sopranistka Lenka Cafourková a baritonista Lukáš Hak si pro lázeňské hosty připravili vystoupení s názvem Proměny lásky a jejich nadějí. Přednesou ho ve čtvrtek 8. září v 19 hodin v kongresovém sále. Mistrovské utkání ve futsale odehraje v pátek 9. září ve sportovní hale zdejší oddíl FC Tango Hodonín. Od 20:30 mu budou soupeřem Démoni z České Lípy. Dramatický příběh o kopáčích Vltavínů nabízí nový český film Zloději zelených koní. Kino Svět ho uvede v úterý 13. září v 17:30. Zprávy z Hodonína pozvánkami končí. Děkuji vám za pozornost a těším se při dalším z regionálních magazínů televize TVS. Na viděnou.